Tak kucí a holky, vy to znáte už tady několikátý rok, dělám ten pořad se záhonu, jo. Vy víte, že zase začíná jaro, dneska je dokonce 21. března roku 2012, to znamená, že opravdu je to ten první jarní den a tady už se začínají sázet ty saláty, jo. Dneska jsem vám chtěl ukázat, jak takový záhon vypadá. No co to je? Tamhle hači se rozčiluje. Zřejmě mu něco chybí. Tak potom se podíváme tam. Takže když takhle já jdu po těch záhonech, jo, tak vidím tady je strašná hromada třeba hnoje, jo. Koňskýho, jo. Ten rychle se rozpadá, jo. Tak ten jsme tam naházeli na ty kopřivy třeba, jo, který by tady moc jako rostly. Jo. A tady už je to vyčištěný. A tady jsou ty chuchvalce těch kopřiv, kde byly, přestože tam na nich byl naházený ten much, jak se říká, tak se tam začaly jako trošku rozšiřovat, ne tak se mi vytáhnu. Taková kopřiva, to je normálně borec, jo. Ta je tak růževnatá a tak se rozlejzá. Že prostě, ale takhle, když je hodně mladá, jo, to znamená, že jako ty lístečky jsou jenom takhle malinký, tak se dá dobře vytáhnout. A vy vidíte, že tady jsme sundali tu folii, tady je folie, která potom půjde přes tyhle ty tyče tady, jo. Tyhle ty tyče jsou tady proto, aby se tam dala hodit ta folie. A je to záhon, jak se říká, permakulturní, to znamená pahrbkové, to znamená, že uprostřed se chodí. A do prostředka se taky hážou ty různý smetí, jo, nebo ten plevel, co nepotřebujeme, jo. Takže, a se tam taky jako dobře pracuje. Takže jsem já, váš zahradník. Protože jak vidíte, je to všechno našikmo. A dá se tam proto dělat tak, že si normálně k tomu pohodě kleknete. Také na koleno, že? A můžete to dělat tak, že vlastně si nemusíte tolik ohýbat, jo. Tak jo, tak zatím, jo. Jdem na ty saláty první.